takhle hraju, ale se super lidákem, protože Lubovi se ještě načítá aktivace. Ne, už ne. Hraješ? Tak nic. Tak jdeme hrát. Hraju se super lidákem, znáte ho z YouTube. Znáte ho z YouTube, takže jdem hrát. Takže jdeme hrát. Jo, to dáme, možná. Jo, já chci chodit. Jo, dobrý. My máme tu novou a moc jsem toho neumí. Já chci dostat tři start token a udělám malinký opening jenom big boxu. A my vám sem dáme tohle. Jo! Jupi! Vedeme. Zase, když máme týmu tu M's, nebo jak se jmenuje, tak to vyhráme. Zabíká. Tam to vezme. M's mám to. Rychle. A jenom mě zabijou M's. To je jediná naše naděje. Ne, M's, utíkej. Já tě budu chránit. Vyhláš to. Teď už je to M's to. Je start. Oh. Tak otevřeme si big box. Token double. Dobrý, že mám token double. Tak ještě si zahrajeme tohle duo. To nový. Ready? Vzal si Colta. Brtej super leďačko. On ti zavodí, že mám Aibita. Takže musíme teď ještě Pele. Tam se nikdo jmenuje Pele. Proč se tam nikdo jmenuje Pele? Dobrý jméno. Cože? Tak rychle se promadá. Oni zabili. V osmi... Pele. Nikoho zabil. Nechápu, že Pele. Pošlemu ho. Tak Bravo Ball. Dua, normální šavdan dua. Super leďák. Tak ještě tohle jednu hru a čau. Bože, já umím hodně showdown. Tak pojďte. Zase, když se točí, tak mu jde vidět i ocásek. Koukejte, že mu jde vidět i ocásek. No teď už je automat. Byl. Se vytrhl z nabíječky.
tak... Pojďte, pojďte. A to jsem věděl, že nějaký chyták na nás má. Takže, to prohraju. Se říkám, prohrál jsem. Tak, čau.